Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipus a jítám vás u dalšího videa ze Herzfern 4 z modu Great War za Německo. No a v minulé epizodě jsme se připravovali na poslední a největší válku a situace v tuhle chvíli vypadá takhle. Máme tady, řekněme, jsme mohli tvrdit severní blok proti, nechci říkat jižnímu, ale no prostě centrální síly, když to nejsou centrální síly, no i když jako střed Evropy je někde tu, kde je podkarpatská Rus, tady je střed Evropy, no mohli jsme tvrdit furt centrální síly, dobře. A máme tam teda Japonsko, které na tom není vůbec špatně, musím uznat. Jako 163 divizí, jako na nás teda nemají, ale já si myslím, že jim to bude stačit. No a my se teď budeme muset připravit na brzkou válku. A k tomu využijeme rakouské divize, protože to bude dobré tak, když využijeme rakouské divize. Jak vidím, dobré, potom budeme muset napadnout Bulharsko, jestli se dostali k Řecku. No a ještě předtím, než začneme, tak se musíme podívat na situaci. Takže 10 000 manpower, ti prohráli gatě už teď. Britové ještě vydržijou dlouho. Francouzi taky vydržijou dlouho, Španělé, no to je, jinak ty velký státy mají dost. A Italové, ti taky se ztratili ve válce hodně, pokud vím, že? Ajajajajaj, Italové jsou na tom velice špatně a to je moc dobře. No, jdeme teda čornout divize Rakousku. Request, kolik dáme? Tak, 100. Počkat, 94 je potřeba, nebo 96, když tak zrušíme. Tady tak. Zakryš. Tady tak, jen já teď nemám úplně moc, jako generálové mi došli do rytě. Co se dá dělat, hold? A tady to vypadá jako docela Lidl divize. No, nějaký jsou dobrý, to uvidíme. To bude určitě funkční všechno. Určitě to bude všechno tak, jak bych si já představoval, uvidíme. Tady tato armáda bude mít strašně důležitý úkol. Moc drahé nemáme. Bude mít strašně důležitý úkol a to pokrýt. Tady tohle. My tady teď nemáme divize, že ano? A tady to bychom mohli zvládnout docela do... Já jsem to úplně věděl, já jsem to věděl. No a já musím připravit letectvo, to je další dost důležitá věc, připravit letectvo. P7 třískat. Já už jsem taky tady udělal tohle, protože jsem věděl, že na to zapomenu. Tak jsem tady mimo záběr udělal tady tyhle ty věci, aby nám tam neutekli takzvaně. No a přemýšlím, jo, to letectvo jsem chtěl, že ano. Tady to bude docela složitost, ale s tím letectvem. Takže, první věc. Šupí to presto. Jasně, už se válčí o 106. Čína vstupuje do britské aliance, všechno je ztraceno. Světový mír se nekoná. Ale to mě tolik až zas nevadí. Počkat, první sem ještě. To mě tolik až zas nevadí. Kolik jsem měl? Ještě jedno tam můžu vyslat, dobré. Já tady budu muset mít dobře pohlídaný, já si myslím, že 400 by mohly stačit bohatě. A i tady máme další věc. Tady máme bombardéry. Ty zatím nechám tam. Tady bude důležité držet tu oblast letecky. Tady to by mohlo stačit, uvidíme. 400 letadel, jako nevím, já si myslím, že dobré. A teď teda, tady máme bombardéry a ty mě teď nějak jako zase nevzrušujou, tady tak. Tady máme taky docela dost letadel. Ještě Německo jako takové pokrýci. A Polsko už asi ne, Československo by asi ještě chtělo. Ale, no, pošleme tam i tady ty. Páč známe své lidi. Známe své lidi až moc dobře. Já doufám, že Rakušané mají taky nějaké letectvo, vypadá to, že jo. A Rusové doufám, že taky mají nějaké letectvo. Teď mám ještě 800 volných stíhaček, tak uděláme tohle. Tohle a tady ještě uděláme jednu dost důležitou věc. A to sem.
Samo se to nevyhraje opravdu, tady tato válka. Tady toto je stíhačky, aha, dobré. Máme jich teda docela dost, no, jako. Myslel jsem si, že to bude horší. Tak, už jich tady mám jenom 500. Počkej, ti už lítají všichni? Se mi nechce moc dáti. Jo, ti už teda asi všichni lítají. Tady ti nelítají, dobře, takže já je přesunu... Tady poletujou Rakušani. Já je přesunu takhle stovku. Tady ti taky nikam nepoletujou, takže půjdeme taky sem. Nebo spíše sem. Jsem nechtěl, chtěl jsem toto. Ti taky nikam nepoletujou, takže půjdou. Semhle. A tady ti typuju taky nikam Afrika. V Africe jsou tady, já doufám, že se nic hroznýho neděje teda. Co ještě uvidí. Jo, ti lítají. Jo, ty mám taky označený všechny, já dement. Počkáme. Ne, nemám všechny, dobře, nevadí. Tak to nechám takhle, to je podle mě vyhovující. Teď. Hlavní aeroplánstvo. Tady ty budeme bombardovat ve velkým. To sami tady se toho taky nebudeme bát. Že ano. Už 1000, jak to? Já jsem tam poslal všechny jademen, že? Zase, klasika. Ještě alespoň tady ty vyšleme sem. A za chvilku to začne být ještě horší, ale ta válka. Za chvilku se to začne 500 by mělo, 600 by mělo stačit, za chvilku se začne hodně komplikovat. A bude to chtít pokrýt si i území zde, ale tady by to mohli zvládat, no i když. Tady je fajn, že oni tady Rakušaní vybudovali velký letiště, na to já vždycky zapomínám, já mám jako... Vždycky mám dobrou armádu, velkou a tak, ale zapomínám na infrastruktury a takové věci. Což se mi často stává osudným. Tady tak. Kryjeme, kryje někdo sever, kryje. Ještě bych potřeboval... ...nad Benelux, takže 300 stíhaček. To je mohlo stačit. Teď počkám, co a jak se dál bude vyvíjet. Dobře, ještě máme nějaký. Ještě máme něco málo. Mně se líbí tady to. Počkej, wow, ti to zvládají dost dobře, ta Čína. Čína, teda Čína, ta Japonsko to zvládá dost dobře likvidovat. Jen mě tady chybí trošku těch divizí, co tady taktizujou zase, by mě zajímalo, ty Číňani. Já vím, že ta Čína, ona má ve všech módech, i ve hře možná, to si nejsem jistý, ale má problém, že ona na ty bojovou hranici vyšle minimálně jednotek a zbytek se nechává jako zálohu strašně velký počet. To jsem si jako zvykl, že třeba v Millennium Dawn je tady tohle strašný. Nebo pro vás dobrý, když hrajete za Čínu. Ale tam se to děje strašně často. No. Co tady? Nad Polsko něco vyslat? To asi ne, že? Kde mi něco chybí? Toť otázka. Já si myslím, že dobré. Tak mám asi do zálohy možná. Tady taky lítá 200, i když možná bych mohl ještě vyslat pro jistotu nad ten Benelux. Tady tak. Jinak všechny fronty mám snad pokrytý, ne? Teď fronty. Všechny. Tady nemáme letiště, takže mi to je docela jedno. Tu sami tady. Já si myslím, že asi dobré. Takže zbytek tady bude kempit, ale ještě zeppeliny. Já teda bohužel nemám vycvičený, protože... Japonec byl nedočkavej. Tak doufám, že všechno nepokazil. To by mělo přesně vyjít. A budeme bombardovat Brity. No a brzo teda vtrhneme tady k Rumunům. Brzo, hodně brzo. Mě se tady ještě dělají divize, jinak jak jsme na tom? 22 000, 9 000, 80. máličko.
Ono se to nezdá, to je málo, já budu muset napadnout, já budu muset kořistní zbraně využívat potom. Tanky dobré poměrně, parádička. Vyplatí se teď nějak, ne, dobrý, všechno jede tak, jak má, podle mě. Dobře, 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 dobře. To je teda všechno mám porozdělovaný, jo. Dobře, dobře. Hlídat. Konvoj escort. Ježiš, tak co to je za to, za doplav? Sem by taky mohl jít. Oni tam ale nemůžou, jako. A tady tak. Teď. Taky konvoj escort. Toto pro nás bude problém, že oni nám budou chtít potápět lodě. Hajzlíci. Nebo spíš konvoj, já musím tu Afriku uzásobovat, což bude začáteční dost velký problém. Ale my to nějak zvládneme. Mám všechno. Zdaleka ne. Tady ty hansty teda vyšleme asi jenom k tomu Rumunsku a zahájíme frontový útok, protože bychom měli mít totální přesilu. Ale jako totální. Než tam stihnou dojít posily ze všech možných koutů světa. A ještě dopodpoříme tady ten útok. A to tím, že tam vyšleme tady ty. A Ludendorff s tankama prozatím půjde šem. Nebo sem. Bude hlídat. Kdyby se nám tady chtěli vylodit imperialisté. Tak, dobře. No, my jsme vlastně taky imperialisté, že? No, tak nic. Už mrčím. Tak, oni se tady rozmístijí, výborně. Já potřebuji počkat, aby se do té války proti Japonsku přidali všichni. To je pro mě další dost důležitá věc. Až se přidají všichni. Ponorky nebudu využívat, radši toto. Počkej, co se děje? Je to jsou Japonci. Zatím ještě počkáme. Tady brzo teda vtrhneme, já bych řekl, že takhle zrovnou je no já je nepřepůlím tady tím způsobem. Já budu hlavně muset rychle dobít potom Francii. Což jak vidím, už mi chcou zabránit docela dost. Takže není čas ztrácet čas, jdeme do války. Ty se teda už válčí, ale to je divný. On to možná bagnutý ty vlajky zase. Jo, to Japonsko potřebuju. Jdeme na to. No. Aha. Tady tak. Pojďme, pojďme. No. A teď tady, že ano. Já to tady vyšlu prozatím, jenom tady tak. Hergot. No, já to udělám jinak. Kempí, kempí. Všechno půjde kupředu. To je asi jasné. Tady ti jsou jako kde? Jsou tu jako, dobře. Tak, tady uděláme taky. Nějaký ten útok. Tady těm to dám sám. Tady to bude dost důležitý ohlídat. Aby jsme nedopadli jak sedláci u Chlumce. Tady tak. Toto když obsadíme, tak to bude super, si myslím. Rusko ani další státy zatím do toho tahat nebudu. Jo, tady běží, tady to běží asi. OK, tady jsme to měli udržet bez větších problémů. Baltské státy zatím zvat nebudu a už to teda valí. Už to teda valí.
Já budu chtít rychle prorazit tady. Počkej, já nezautočil s tou hlavní, že, jak vidím. Rumunské divize se na mě vrhly. Pozdě, to vám bude hovno platné. Já ještě bombarduju, tím jim to taky docela kazím. Tu jejich snahu. Oni se budou samozřejmě snažit, o tom žádná. To klidně můžou, jenže si teď úplně zničili cokoliv, jakoukoliv šancu na obranu si teď zničili. A my teda jdeme kupředu dále. Tady bude problém se dostat přes ty řeky, z toho jsem měl právě trošku obavu. Rychle do várny. A rychle sem. Tak, a právě skončili. Protože tady tyhle ty jednotky jsou obklíčený, jak ty francouzský, britský, všechny prostě. Takže tady jsme vyhráli hodně pěkně, a to ještě zaútočíme tady, tady zaútočíme, aby jsme to ještě trošku urychlili, že ano. To bylo hodně rychlé, to Rumunsko. O, ale toto je pro ně velice nepříjemný, to je asi jasný. Takže první velké vítězství pro nás. Další velké vítězství pro nás, spojíme tu Afriku. Pojďme spojit Afriku. Počkej, tady tak. A tady tak. Tady toto, když se nám povedlo, tak je to úspěch na druhou. V tu chvíli by byly možná i obklíčení, tady ti. Uvidíme. A tady ti by taky mohli vyrazit, jo, a... Co je toto za armádu? To je tady ta, jo, dobře. Dobře, dobře. Tak, super. Takže taky razíme. Britové jsou docela šokováni naším útokem, takže toho musíme využít. Hlavně teda v Africe to vůbec nedávají, ale jako vůbec. Tady tak. Jak to vypadá tady zničujícně? Hezky, hezky. Sebrám Francouzům tohle z toho území, tady zaútočíme, tady zaútočíme. A to bude konec britského impéria. Tady zaútočíme. Jak říkám, konec britského impéria právě teď nastal, protože tady byli totálně zničeni. No no, teď máme zásobování, to se jim tak nelíbí, jak vidím, jež ropa. Ropa není. Ano, od vás si vemu ropu. Tanke. Vzal jsem si ropu, nebo se to bylo něco jiného? Nevím. Divný. Jo, ropu jsem si vzal, ale stejně je to prej jakýsi komplikovaný. A kolik jí tak jako potřebuju té ropy? Vůbec to nehlo, ani trošku. What the f? A nebo to ještě nezaznamenalo, že něco tady dělám. To je taky možnost. Dobře, ti teda byli na hlavu poraženi. A můžeme jít dále. Tady to teda obsadím komplet. A je to, ještě tady je zlikvidujeme a moderní Blitzkrieg ještě do toho nakti skončili úplně. Tak, další rakouská vojska se budou soustředit na další stát. Počkej, já musím zvýšit ale o dost víc ten dovoz. Ale co? Již to bylo o den jenom? No konečně, ty vole. No, dobře, tohle z toho máme. A jdeme na Ukrajinu. Vtrhneme na Ukrajinu za 20 dnů. To je dobré, bych řekl. Co je to za armiu? To je tady ta armia. Teď díky tady tomuhle se zase trošku zlepšijou mé hranice. Oni jsou na tom hodně špatně, přece jenom Ukrajinci. V té situaci, protože oni mají sice možnost pomoci, ale není moc velká. Tyvogo, oni si trošku na, jako trošku to postrali tady tím Bulharskem. Kdyby tam to Bulharsko nebylo, tak pro nás je dost těžší to tam nějak
koordinovat normálně. Ty vogla, my jsme tady fakt rozdrtili. A to jako hodně. Jsem moc šťastný. Tady tak to spustíme, no tak tady je to taky pro ně totální katastrofa. Ty vagro, jen tak dál, v té Africe se nám daří extrémně teď. A tady jsem zapomněl, jak si pozautočit, ale to je jedno. Ono se to nějak vyřeší. Hele, tady nám to taky vyšlo úplně krásně, dobil jsem to, co jsem, ale tady nás vytlačili asi. Tady jsem taky šel, pokud vím. A nebo nám vlastně odrazila ta jedna jednotka. A ne, tady nebudeme útočit, to by dopadlo zle. Co tady? Útočí Francouzi, dobře, tady za chvilku zautočíme my, až dobijem, no, musím první zabít Belgii, abych mohl, no tady je to taky blbý zrovna, sakra. No, necháme to bejt. Jo, a tihlensti, naše rychlé divize, vyrazí rychle sem, aby nám to tam neobsadili. Naši nepřátelé, protože by bylo hodně nepříjemný. To je moc dlouho, to je taky moc dlouho. To se dělá. To je 1936, máme 1927, jo, dobře. To je taky ještě dlouho, Hergot, tady je zrovna takové to místo, kde nic není, ale tady brzo, no, tak jdem tady na to. A mě by zajímalo, dost důležitá věc. Co to lítactvo? 4000? OK, OK. Tak ti Francouzi, jako nevím, no jestli to vymysleli dobře, ale teď tady tohle to znamená, že já můžu odsaď přesunout naše letectvo sem. Jo, a tady. Počkat, tady mají být ještě nějací, ne? Pokud vím. Ti letějí do prdele, a kde je... Jo, oni odlitli... dobře, dobře. Musíme se rychle přizpůsobit nově vzniklé situaci. Musíme totiž krýt všechno. Tady máme 200 jednu, tu vyšleme nad... Já jsem to počítal, já jsem s tím trochu... Ne, dobrý, už je to v pořádku. Tak, dobré. Mining 2. Jdem rovnou na trojku. O, ale ta Afrika se povedla. O tom žádná. Ta Afrika se povedla báječně. Tady nám teda trošku postoupili, jak se dívám, ale jinak. Ti jsou na tom extra špatně. Za chvilku zautočíme teda tady, za chvilku budeme moc provést nějakou větší ofenzívu. Tuhle tu chvíli bohužel zatím ne. Ale dlouho to nebude trvat a vlítneme na ně. Jo, nové divize, nedělají se nám další, ne, nedělají. Koho bych chtěl napadnout dále? Na Srby bychom mohli zaútočit, otevřít novou frontu. Aha, to už je moc dlouho, tak dobře, dobře, dobře. Co s váma ale? Mě tak teď napadá. Já bych mohl s tím udělat novou armádu, to tak celý, co bych mohl udělat. Jo, jinak, jak to vypadá v té Itálii? Kolik mají divizí? Protože Italové s náma neválčí, jo? Aha! Ale to je novinka, že Italové s náma neválčí, jo? To je moc zajímavá novinka. Se on takhle chci projet, jak dlouho by trvalo něco... tak první zničíme. První zničíme... tady Ukrajinu. Až potom se budeme soustředit na další státy, to tak vypadá. Já bych potřeboval třeba sem se vydrat potom. Jinak jak to vypadá tady? Pro nepřítele dosti... špatně, do prdele! Chtěl jsem říct, už jsem se chtěl radovat, jenže Američani mi to zhatili. Ty vole, ty jste fakt retardí. Dělejte, magoři. Dobrý. A že byste se začali hýbat? Ty vado, ty jednotky jsou sem tam tak tupé. Už jste tady, tady už není co vymyslet, jako.
Za chvíli tady bude ještě víc a Britové jsou agresivní ještě k tomu. Do ryti. To jsou svině. To jsou fakt svině ty Britové. Tak jim to trošku pokazíme, ten jejich den zase. Tak ne. Hej, Američani! Hej, ale co se to děje? Moc rychle postupuje nepřítel. Tady bychom je potřebovali zničit. To je teď jedno. Hlavně, ať tam něco jde rychle. Dobré, tak tam nemusíte útočit, však klid. Jde tam doufám ještě... Hej, vy jste fakt retardovaní. To není možný tohle. Dobré, jestli tohle to vyjde, tak jsme v klidu. A nevím, jde. Dobrý, tady jdou prej posily. Ale zásobování na tom není dobře. A tady když tak přístav, tak když tak bychom zmizli, ale s tím jsem nepočítal tady s tím jejich vyloděním zase. A tady nám ještě likvidují konvoje, když jsem dal, ať nám to nějaký lodě eskortujou. Tady jsme jim... O, tak to byla bitvička, ale... Toto byla dobrá bitvička. Tady další. O, hej, a my to naše loďstvo je jakýsi upgradeovanější, nebo ono možná modernější spíš než nějak upgradeovanější. Co nemám? Už co? Co? Airship. Ano, to chci. On nám jako posílají lodě právě teď. Airship. Ne, airship, já jsem dement. Ježíši Kriste, já jsem kokot. Air. Ach jo, vzducholoď. A pierjoď. Výborně, to se povedlo hodně rychle. Rychle jim vzít pobřeží, aby Britové nemohli nic vymýšlet. Máme jo, agresi máme nastavenou, výborně. Oni už teď jako prohráli, to je úplně vidět. Oni nemají dostatek divizí na to, aby si to pokryli, takže pro nás je to jasný a jednoduchý vítězství. Seberte jim tohle z toho a budeme v klidu, si myslím. A bude vymalováno. Jako, co tady chceme ještě vymýšlet? No, jak jsem říkal, o, ale teď jsme dostali spoustu vybavení novýho. Teď mám furt tady tohle z toho a to mě teď, oj, oni nás zatlačujou. Tyvá, za to musí stát taky obrovský počet životů tady ty jejich útoky. Mě by zajímaly prozatímní ztráty, milion, jo. Z toho 136 tisíc Řecko, 21 tisíc Španělsko, Francie 195 tisíc, Britové mají velké ztráty. A Portugalci, jako malý státečky, mají velké ztráty. To není dobrý. Do ryti. Rychle seberte toto. Teď už můžem. Ale toto se jim vůbec nelíbí. Asi evakuluju tady tyhle ty jednotky. Tak dobře, Severní Afriku opouštím. Tam jsem zjistil, že asi to nevyjde. Ale v jiných místech jsme na tom dobře. Jsme na tom dobře, já tady budu muset zorganizovat lepší to, obranu útok, takže co to je za armády? Ty jsou zde, ti jsou zde, ti jsou zde, takže to je první. Aha, já nejsem v koloniích, toto je kolonie, že? Mhm. Já to hodím sem a tady se na to podíváme, to je v pořádku, špatné. V pořádku. Špatné, tak já to udělám jinak. Takhle. Takhle. Jinak je to teda v pořádku. No a teď teda rychle pryč. Tady jsme naštěstí dobili ten přístav, což věci značně zjednodušuje. Meteme pryč teda. Tady jsme prohráli, uznávám, že se jim něco teda povedlo. No a tady tyhle ty jednotky se přesunou k Srbsku nyní. Už jsou zocelený v boji, tak uvidíme.
Jsem přemýšlel, že bych nějaké jednotky vyslal třeba sem, a teď jsme asi nemoc daleko neprobili. A nebo sem bych mohl vyslat jednotky, jako ty možnosti tu jsou rozhodně. Ty oni jste ji udrželi, to není možný. Já vám dám, vás budu hnát svinským krokem. Tam to jinak držíme, tady když tak můžu poslat potom posily, jo, tady budu napadat teď teda to Srbsko. Na to se připravit. Já se teď uvědomuju, že jsem se ještě před videem díval, já nemám válečnou ekonomiku celou dobu. Což mě docela fascinovalo. Polský Wehrmacht nechcu. To území nutně potřebuju. Co do války vtáhnout Mexiko? To by nemuselo dopadnout špatně. Oni by to asi nedali, ale já bych jim když tak mohl narychlo poslat divize. Kolik oni mají? Nebudou mít moc, že? Ale jo. Uvidíme. Vidím to docela nadějně. Hej, vy jste taky retardovaní trochu. Rychle pryč. Oni tady chcou snad zůstat, nebo co? Tak ne, tady ti tady nemusí zůstat ještě, ale... Šupi to presto. To mě ale ještě bude stát hodně životů, mimochodem. Tady ti tady asi zůstanou teď. Ne, dobrý, utečou taky. Musíme redukovat ztráty značně. To i byl problém, když jsme měli nějaký moc velký ztráty. Ježiš, vy jste fakt taky blbý jak tágo. No. Tady to bude blbý právě, že? Utečte. Přenechte jim vítězství. Ale zdrhněte hlavně. Kam vlastně? Jo, tady mám to Rakousko. Jak je to možné? Kde mám nějakou tady tu armádu? Musíme být rychle schopni zničit úplně. A tady taky jo, teď tam taky budou jednotky k... A tady ti by tam taky mohli jít ještě. Tam budou jednotky k Srbsku, které se teda taky teď bude připravovat na válku, jenže toto má teď dost stížený, to Srbsko. A rychlejc, rychlejc. Další se vylodili? Neříkejte. A tady nemají šanci, opravdu. Musíme držet pod útokem, to je asi jasné. A časem je zničíme, jo, jako tady. Tady úplně není moc o čem. Dobře, tady taky můžeme zmizet. Už jsem měl strach, že nám tady moc přístavů nezbývá, ale je to v pohodě. My jim dáme tady. Nazdar. To je katastrofa pro jejich stranu, teda rozhodně. To je velká katastrofa pro jejich stranu. Tady padne 24 divizí totiž. Což znamená... Hell yeah, hell yeah. To bylo docela, já jsem myslel, že to bylo větší. To je Franco? Ne, to není Franco. Jo, tady jsem to chtěl nějak trošku zefektivnit. Ty naše boje zde. No. Ti to už válčijou tady, jak jde vidět. Takže tady tyto jednotky úplně zruším. Boom. Bojovali úžasně, ale potřebujeme manpower, na to nesmíme zapomínat. Tak, ti bojujou tady, takže to uděláme, ne, počkat, takhle. Dobře, ti jsou úplně mimo, proč tady máme slabý zásobování, nikdo netuší. Španělsko zatím nebudeme brát do aliance, ti jsou zde. Ti jsou teda zde, dobře. Ti jsou zde, ti jsou taky zde. Ti to jsou tady nahoře. Takže to uděláme takhle. Ti to jsou tady nahoře.
Aha, ti jsou zde, dobře, tak tady tohle to ještě uděláme takhle. No a nyní, musíme zefektivnit teda náš boj. Aha, tady vidím, že se to bude těžko zefektivňovat, když už je tady rozpůlený. A tady jsou ještě, tak ty taky pošlu do háje někam. Tady jsme mohli mimochodem dobře postupovat. Všechno bude. A tady... Dobře, jinak. Nevím, proč takhle zrovna. Jo, aha. To jsou oni. Jenže to mě dělá vždycky tady toho do ryti. Dvanáct by tady mělo teoreticky stačit, uvidíme. A teď se zase rozendou Britové kupředu. Hej, neříkejte mi, že všichni opustili tady ty pozice. Hňupové! Tady budete. Ty taky, kam valíš jako? Dobré, my teď teda tady podnikneme rychlej útok. Jo, a ještě tady bychom to měli nějak trošku zefektivnit. To je tady ta armáda, že ano? Jo, to jsou oni. Počkej, tady je tak málo. No zjevně jo. Že by tady bylo ještě něco z Včka. Jo, z Včka. Dobrá. No dobrý, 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 dobrý. Takže tady zaútočíme, takhle jsem to úplně neplánoval. Tady zaútočíme tímto způsobem. V té Africe. Ale jako teď v tuhle chvíli hodnotím, že nemají vůbec šanci. Španělsko se teda snaží, ale to brzo prohraje, takže to je pro nás takový... Ne už zas! Oni se tady zas vylodili, ti šmejdi. To jsou fakt hajzli tohle z toho, to jsem ještě neviděl. Ti Američani nám to kazdijou jenom kvůli tomu, že se neustále vyloďujou. Hej, zase? Nebo to je to starý? To je to starý, ještě že tak, ty už bych měl toho fakt plný zuby. Tak, nyní... Rakouská armáda pod naším velením vtrhne do Srbska. Já to je mám dvakrát, zase si myslím, že nějaký nový stát se stal fašistickým. Škoda. Nemůžu mít všechno, bohužel. Co tanky? Dlouho jsem nekontroloval. Tak tanky ne. Tanky moc dlouho. Tady toto bych mohl dát ale spíše. No a my teda teď za chvilku vtrhneme na to do toho Srbska. Já přemýšlím takhle to utnout. Takhle bychom to měli utnout a co nejrychleji do Řecka potom. Už zás? Je to furt baví, to jich vylodění? To jsou věci. Tady se snaží teda Japonci, docela bez úspěchu, ale což je logické poměrně. Tak tady držíme. Jinak to není vůbec špatný. Jo, a tady jsem to chtěl taky trošku vytentovat lépe. A to tady tak. Tady o to jsme teda bohužel přišli. Hele, Spanish Empire. Jo. Dobré, poměrně. Vím, že nám teď bude dobře bojovat těm Španělům, protože my jsme tady dosti Britům zkomplikovali život. Jo, já jsem chtěl tady pořádně zaútočit a už jsem to nestihl. Jsem o tom před chvilkou mluvil, ale už jsem k tomu jaksi nedostal čas. Tady bychom to mohli udělat poměrně jednoduše a docela s Francouzům zkomplikovat život. Což tak zní přesně plán. Komplikovat... Ajaj, Itálii, já jsem to čekal. Já jsem to čekal, že Italové vstoupí k... A to nám docela zase komplikuje život. No nevadí.
Dobře, vpřed. Myslím, že můžem, že jo. Komu budeme vyhlašovat válku dál? Dost důležitá věc. Vybrat to dobře. Tady si ještě držíme, to mě těší. Vybrat to dobře, komu dál, kam? Kde se nám to vyplatí zaútočit? Bulharsko? Asi ne, v blízké době. Finsko by se mohli napadnout. Tady celý sever by se mohli sníst, protože no, taky budeme za chvilku válčit o železo a nerostné suroviny, si myslím. Třeba pro mě už je to problém dovážet větší počet nerostných surovin. Kaučuk hlavně mám problém. To je divný, zrovna kaučuku bych měl mít plnou prdel. Jo, ale tady to teď budu muset tomu velet přímo já. Tady tak, teď takhle. A takhle. Tak, výborný nápad. Ještě jsem to udělal tady tím způsobem. Chtěl jsem to dělat krapet jinak. Počkat, tady takhle. Se podíváme za Francouzema. Zatímco tady, takhle půjdeme zde. Jo, tady by to mohlo zničit tady ti. Tady ti vyrazijou sem, ti taky. Tady ti to tady dokončijou, ti zaútočijou sem. Jak vidím pro Francii zase docela překvápko, jenže pro ně jako co není překvápko. By mě spíše zajímalo. Vždycky jsou z toho ze všeho takový vymletí. Ale formují se už vojska na obranu. Rozhodně se nedá říct, že by stáli na místě. My taky začneme formovat vojska pro útok. Jak vidím, tak ti z toho nemají rozum vůbec. Nebo spíš z toho nemají jednotky. Protože ti tam jako opravdu totálně prohráli a selhali. Neubránili svou zem tak dlouho jako v minulé válce. Zaspali na Vavřínech trošičku, no. Tady připravíme celou tu armádu, tady ještě vyrazíme sem. Kdyby něco, že ano. Tak, telegram. Telegram byl odeslán, mě zajímá, co to vlastně udělá ten telegram. Jo, může napadnout teda USA. Škoda. Takže Švédsko nebudu moc přijmout, to nevadí. Mám tady vůbec ještě něco? Bulharsko můžu přijmout do aliance, ale to nechci. Tím byli předplatní. Počkat, dobře. Nepřidali jste k nám, bohužel. Co se dá hol dělat? Co to je? What the fuck? Oni můžou chodit nějak moc přes turecký území? Mexiko accept? Hehehehe. Vpěrňoď! Až doděláme tu Afriku... Ne, dobrý, tady je všechno v pořádku, já už jsem se skoro posral teď. Všechno je v pořádku, nic se neděje. Žádný výjimečný stav nouze. Tady by to chtělo zavčasu je tady zlikvidovat, jestli by to šlo. Francouzi začínají být zoufalí, jak vidím. Dávají se na ústup. Tak, to nám teda dalo nového spojence a Americe to komplikuje život. Tak to má být. Nepostoupili už o jedno tady? Ne, zatím ne. Oni zatím nikde nepostoupili. Doslova oni mají jednoduchý docela postoupit a stejně nepostoupili. Smutné. Jdeme do Aten. Razíme teda do Aten.
Ukončíme Bělehrad. Teda jako tam neprobíhala žádná bitva, kterou bychom měli ukončovat, ale i tak. Řecko kapitulovalo dřív jak Srbsko, jo? Dobrá, ale ta naše blesková válka se nám prozatím daří docela pěkně, musím říci. Tady z nič to je. No a já bych to tady ukončil, takže v příští epizodě padne určitě Srbsko, Řecko taky už padlo. No a potom bychom buď se vydali na pomoc určitě Španělům, no a potom bychom se ještě mohli vydat na pomoc Mexiku. Mexikáni to mají docela jednoduchý, ono se to nezdá. Ale no, oni budou mít problémy s vyloděníma hlavně. Ale v tuhle chvíli to nemají nějak špatný. Pro nás je problém taky tady. Jsou nezastavitelní, jako. Francouzi nás serou hodně. No a ještě potom napadneme Albánii, Bulharsko. A zkusíme napadnout Turecko, tam mám strach. Z Turecka mám strach, to zatím nechám bejt. No jinak tak jako, tady jsme tak nějak zastavili naše expanzivní choutky. Možná to Finsko, tam bychom taky možná byli schopni rychle. A potom Švédsko a Norsko ještě. No a už bych se měl soustředit na pomaličku, ale jistě na zničení Francie, protože když se na to podíváme, manpower mají sice dobrý, jednotky taky, no dobře, tak já mlčím. Jsou na tom furt dobře. Ty vojti nás sice střelujou, ale ve velkým. A jinak se nám docela daří, musím říci. Hlavně nad Britá, i když už nám došly zeppeliny. Už jsme dozeppelínovali, jaksi. Ale já doufám, že jsme jim teda způsobili nějaký ty ztráty. No. A tady bych to teda ukončil asi. Takže tak, já jsem rád za sledování, budu rád, když like, odber komentář, no a u dalšího videa. Čus.